Tak, zdravím vás lidi, dneska nás čekají velké změny. Něco už můžete vidět na mé postavě. Tak, každopádně, jak vidíte, mám tady jednu ručku a štít z Gordy. Já myslím, že mi to celkem sedí. Mám tady, kdo to neví, tak si to může prohlédnout, je to šupinový pancíř věčného chladu nebo ledu z mistra Sigouše. Tak jako myslím, že tady ta kombinace mi sluší. Ještě s tím červeným vínem, vírem teda. Už myslím to znachlast. No, každopádně, jak vidíte, bude to změna hrát takhle s jednou ručkou. A myslím, že to zvládneme. Tak, každopádně mi řekněte, kdo tomu věřil. Myslíte, že budu hrát s jednou ručkou? Ne, blázni. Ještě nepřišla ta chvíle. To si každopádně uklidím. Tohle taky. Tak, šupinový pancíř jsem si odemkl z toho důvodu, protože jsem v eventu zase nazbíral kolem, už jsem měl zase 10 000 těch krystalů pravdy, tak jsem to odemkl, ale prostě nevymění to. Jako, je to hezké, ale prostě teganovka, ty krystaly pravdy mám tady. Každopádně, jak jste si mohli všimnout, máme tady ten pekelný set. To první set, který vůbec mám. Tady to je všechno takové jakože nedoskládané a neposkládané. Takže, takže jdem na to, no. Tak, každopádně tady mám staty. Já vám to pak ještě naskrýnuju a každopádně každopádně co se týče toho setu. Tady jsou staty, jo, všechno mi sice klesne, ale to mě vůbec nesere. Každopádně tady mám taky nějaké staty. Ty vám dám do print screenu, aby to bylo trošku přehlednější, takže se na to teď koukněte, dám vám tam pár vteřinek, když tak si to někdo stopněte. Tak, a já myslím, že můžeme pokračovat dál. Viděli jste, že co se týče zranění, tak mi padly celkem dobré hodnoty. No a to ostatní, vem čert. Každopádně, ještě jsem se rozhodl pro jednu věc. Vzhledem k tomu, že stejně utrácím furt temné mince jak blbec, buď za to, jak umírám v tom, nebo za debilní bedničky, tak jsem si řekl, že by bylo na čase rozšířit inventář. Aspoň za 2000, prostě já nevím, ty kostýmy, co jsem si chtěl původně koupit, já nevím, ten upírsky a ty prostě, co byly před rokem, navíc, tak nevím, jestli vůbec něco takového ještě bude, tak na to kašlu a prostě rozšířím si inventář, protože to momentálně potřebuju. Tak, tady naskládám věci z tohohle eventu a z Viskanzionového. Kaš. Jo, taky to stojí 2000. Jako mohl by si to rozšířit tady, ale prostě nebudu utrácet 4000 za kolik? Za 7 volných míst, když tady utratím 4000 za 10 volných míst, jo. 3 místa prostě to se počítá, jo. Tak, každopádně trošku jsem si to tady uklidil, aspoň tady, protože, no, bohužel, ještě se jich jaksi nechci zbavit, takže to mám všechno naskládané tady, ty víry. Každopádně, když se zbavím těch 4 vírů, tak mi to místa moc jakože nepřibyde. Tady mám klasiku, to, co jsem měl před Draganem, že jo, tady ty věci. Tady, kdybych začal náhodou uhrát se štítem a s jednou ručkou, tak to mám tady. A jinak tady jsem si naskládal ty věci na poslední plášť za těch 1000 a na zbraň z Q6, jo, z Q6 to byla. Tady po tyonky a tohle sferické. No tohle se mi už tady taky moc nevleze, ty věci. Nevím, co budu dělat. Jako těch barev tu mám jak nakakánych, ale nechce se mi to nějak to zbavovat a hlavně ty
předměty se mi ani moc nechtějí obarvat, protože mi se to líbí prostě tak, jak to je, no, prostě originální barvy, jako možná by to třeba neuškodilo, jo, tu, no, tak ta zrovna vypadá strašně, ta bílá helma, respektive ta helma celkově vypadá strašně, jo, ale prostě když už ji mám, tak ji mám, no. Tak, inventář rozšířený, tak a my jdem asi na tu hlavní věc, co budeme teďkom dělat. Takže nejdříve ramena. Tak, ramena jsou tam. Oooo, Teganovku si necháme naposledy. Rukavice, jak vidíte, už jsou taky na svém místě, to už byly hned během toho. Aha, já tu mám jenom. No, sice tu mám jenom dva sloty v těchhle botách, ale tyhle boty jsou úplně luxusní, tyjo. Prostě jako 500 obrany, to je úplně hodně luxusní. Prostě tyhle boty jsou fakt dobré. Tak tohle je každopádně ten kámen z trpasličího eventu, jak jsem tehda vybojoval. Tak jo, tak to šoupne do toho. Tak a ještě tu mám místo na dva teda kameny. Bych tam dal životy. No asi tam dám životy a zase tohle, odolnosti, protože když se na to koukám, tady nikde žádný větší kamen prakticky nemám. Tak jo, dáme tam tohle. Tak, každopádně tyhle bodky si nechám, ty jsou fakt luxusní. Se ještě budu možná hodit. Kdyby náhodou ten set nefungoval tak, jak by měl. Takže vysypeme na tohle. Hlavně tyhle boty mám, jsou z 39, mají sice poloviční obranu jak tam ty, ale mají rychlost pohybu, což jsem si je chtěl nechávat na arenu, ale teď na arenu stejně nehraju, takže ty budou rozstavit. Takže hodíme sem jeden diamant a jeden tenhle ten na životy. Tak, bodky jsou na svém místě. To je super. No. A jako poslední se jdeme rozloučit s Teganovkou. Když jak se díváte, tohle má prostě o stovku menší zbroj, no. Ale zase to má životy navíc, což jako... No, když je životu, taky není moc. A to zranění, no. Tak, uvidíme. Uvidíme, jak nám to půjde, když tak vždycky to můžeme zase vyměnit na zpátek. Tak. No. Tak jo, super, takže... kurník, co to ještě tady nevyhodím. Jo, jinak jsem přemýšlel, jestli tu helmu nechat. Tak jsem se rozhodl, že helma zůstane, protože jinak bych to přeměnil za tuhle a ta sice má jako větší hodnotu zbroje, ale nevím, řekněte mi, co si o tom myslíte, ale já bych si prostě nechal tu helmu černého vojevůdce. A se mi zdá jako, že o něco lepší, no. Takže jako co se týče těch helem, no tahle by možná vypadala lépe, ještě kdyby se obarvila na červenou. Sválně, jdem si to vyzkoušet. Každopádně... Takže tady uklidíme ty nejcennější dvě věci, co tady mám. Což je Teganovka a ramena. A jo, ještě jsem se chtěl podívat teda, jestli když to barvím na červeno. No, tyjo, tak to vypadalo celkem luxusně, jako bych řekl, ta helma. Že?
úplně na bílo. A kdyby si to zkombinovalo, to by to nevypadalo špatně, ale jako na červeno. Červeno to vypadá celkem cool, no. Jako tohle je taková tmavá, to se mi nelíbí. Taková moc tmavé to je. Takže růžová. No. No, nechám tak. Takže, to by bylo, co se týče inventáře a tady těch věcí. Jo, to jsou ty boty s tím speedem. Takže ty půjdou na tahbu. Protože jsou k ničemu. Nebudu mít ty troje boty, to je zbytečné. O, čau. Tak, boty rozstavené, setí kompletní. Každopádně... Nevím, jestli se teďkom teda... uvidíme u něčeho jiného než krom eventu s tady tím varem. Ale možná, že ještě něco teda bude, nebo přijde. Takže... Takže říkám. Tak tohle si přehodím všechno. Tak, tohle je komplet. Tak, kouknem v rychlosti na staty. Jo, tak... Tak základní škody mám teďkom v rozmezí. Tolik a tolik. Tohle mi kleslo 7%, no. No každopádně, staty tohle a předchozí vám dám taky. A to by bylo asi tak všechno od tohle videa. Ano, nebude to dlouhé video, ale tak tady není prakticky co, že jo. Prakticky co dělat. Tak já se rozloučím tady z toho místa, kde jsem začínal. To se mi tak líbilo, protože tady prosvítá světlo. Tak jo, no, tak... Even splněný. Jak říkám, to torzo mi droplo až po 28. tom pokusu. No a to je zatím asi pro tuto chvíli všechno. Místa tu ještě jakž takž mám. Tak jo, loučím se s váma. Uvidíme se zase příště, buď už u trpaslíka, nebo u vara, ještě nevím. Tak jo, zatím. Jo, a ještě vám tady dám do screenu staty teďkom, jaké jsou, a staty předchozí. Tak jo, ahoj. Tak jo, jsem zpátky na chvilku. Každopádně, uvědomil jsem si, že tahle mám je k ničemu, jak se kouknete. Tak, má to 30% redukci zranění blokováním, ale když prostě tady nemám vůbec nic v těchto těch dvou slotech, tak je mi to k ničemu. Jako ty ramena mi to zvedaly, což jsem si neuvědomil. Ramena mi to zvedali, ale když to mám bez těch ramen, tak fakt by je mi to k ničemu. Takže jsem se rozhodl, že si dáme tuhle předvíčku. Ze starého dobrého kovečka. Tak, jdu z toho vysypat kameny teda. Tak. Vysypu z toho kameny. Tak, z téhle helmy taky ten jeden, co tady mám. Tuhle teda sundám. Tak, a dáme tam tuhle. Tahle bude přece jenom o něco více platná. Tam má nějaké kritické zásahy aspoň, no. Tak jo, šup tam s tebou. Tady máme. Tak, šupneme na místo. Tak, tady uděláme ještě jednu věc.
vylepšíme ji na 41. Já tuhle už mám taky vylepšenou, ne? Kolikrát? Jednou teprve, aha? Dobré. Tak, tuhle si teda schováme. Zatím tady. A to tady tak všelijak pomíchané. No. Kámen ten pak taky uklidím někde. A každopádně... Každopádně tady jsem ještě teda přemýšlel, že použiju jednu barvičku. Přemýšlel jsem o černé, nebo o červené, ta černá vypadá taky luxusně, co si budeme povídat. Ale šoupnu tam červenou, no na to. Když už, tak už, na ně to všechno takové kompletní. Tak, červená, zužitkovaná, jinak zkoušel jsem obarvovat i tu zbroj a tohle, ale dějte se na to, to obarví prostě jenom pár částí a ta zbroj zůstala červená. Takže to prakticky nemá cenu. Tak, vrátíme se zpátky na to místo, kde jsem teda začal, tak tady i skončím. Jo, ta červená je super. Tak jo. Tak já se s váma loučím. Už teďkom finálně, jak říkám, staty vám do toho hodím nějak do... Hned teďkom zavídeme, uvidíte a nemá cenu to dál prodlužovat, ahoj.